thank you guys one more time for not just a fun week, but I think a very profound and beautiful week. Tak věřím, že máte za sebou nejenom hodně veselý, ale a krásný týden. I've been doing this 13 years now. My tyhle English campy pořádáme alespoň 13 let. And beforehand, there's always that angst of all the work, all the pressure. A vždycky před nimi je takový ten tlak té práce, kterou je nutno vykonat. But at the end, there is always this sense of we should just do this every day, every week of the year. Ale na konci je vždycky ta radost z toho a to zadosti učení, kéž bychom to dělali každý rok a každý den. Okay, not every day, but no, tak raději ne každý den, ale once a year. Ale tak jednou za rok je rozumný počet. To be very honest with you, I was not sure what we should talk about this evening. A abych k vám byl upřímný, tak jsem si nebyl jistý, o čem tento večer budu hovořit. I've had a very full week. Všichni jsme měli velmi plný týden. And I think you guys heard a lot of things. Some of you have heard these before, some of these things were new, but we heard a lot of things this week. Mnoho věcí jste slyšeli, některé věci byly nové, některé ne pro vás. And I thought, well, I don't think there's really anything else to talk about. A já si říkal, no tak už skoro není nic dalšího, o čem bychom mohli hovořit. And then I was on my way to bed. A když jsem šel spát, and I walked past a group of students. Tak jsem míjel jednu skupinu studentů. And my wife she was sitting there with them. A moje žena s nimi seděla. And I thought, I wonder what they're talking about. A já jsem si uvědomil, že vím, o čem budu hovořit. So I leaned over the table, listening. Jo, takhle, já jsem se sklonil nad tím stolem a poslouchal, o čem hovoří. And it was a rather interesting conversation. A byla to v podstatě byl to zajímavý rozhovor. About gender dysphoria. O genderovém nespokojenosti, díky. Genderové nespokojenosti. Dysphoria, ja. Aha, jo, já se neustále učím tedy. Takže je to o, řekněme, nějaké genderové zmatečnosti, nebo možná nespokojenosti, možná něčeho, která, když člověk, jak bylo vysvětleno, neví, jestli je muž nebo žena. Okay, so this shows me that it's not everywhere in the country here. To mi ukazuje, že to samozřejmě není všude zde v této zemi. Not like it is in America. Tak jako je to v Americe. But it's here. Ale je to zde také. And the people that were talking about it were teachers and psychologists working in the medical field. A ti lidé, kteří se zabývají tímhle tématem, jsou stejně tak učitelé, jako psychologové, jako třeba nějaké další profese. And I was somewhat surprised that, and I'm just going to speak to you Czechs for a moment, that you were strongly opposed to this. A když jsem poslouchal tu skupinu, tak jsem byl docela překvapen, že jste vlastně byli proti tomu. That you are not in support, and I'm not speaking of everyone here, but this group particularly, not in support of young girls saying that now I'm a boy or a boy now saying that I'm a girl. A byl jsem právě překvapen tím, že jste nesouhlasili s tím, když třeba mladá dívka říká, že je chlapec, nebo mladý muž, že je vlastně dívkou. And some of you expressed your fears. A mnozí z vás tam v té diskuzi vyjádřili i určité obavy. Even about what the EU is pushing more and more. I ohledně toho, co třeba Evropská unie tlačí víc a víc. As it's coming from the United States. Stejně tak, jak to přichází ze Spojených států. As courts are now ruling against parents with their children. Jak i třeba soudy rozhodují proti rodičům ohledně jejich dětí. Your child that's not 16 cannot drive. Dítě, kterému není 16, nemůže ani řídit. If he's not 18, he cannot own a weapon. Když nemá 18, nemůže vlastnit zbraň. But if he's 7 and he wants to become a girl, he can go to the doctor
he can have hormone therapy, or he can have an operation to change his sex. Ale může říct, že není toho pohlaví, kterého se narodilo, a může podstoupit bez odporu rodičů, nebo respektive i přes odpor rodičů nějakou hormonální terapii, případně dokonce chirurgický zákrok. So I was a little bit surprised A byl jsem tedy jako mírně překvapen to hear your opposition. Slyšet vaši jakoby opozici tomuhle světonázoru. Or to say it positively, to see our fellow agreement on this. Tedy jinými slovy, vidět v podstatě společný souhlas na tomto tématu. And then it struck me that maybe this is a good opportunity to talk about something like this. A to mě došlo, že možná tohle je dobrá příležitost o tom hovořit o takovéhle případě, o něčem podobném. Because most of us agree, I think, that it's wrong. A myslím, že mnozí z nás souhlasí s tím, že je špatné. We agree that it's abnormal. Dokonce je abnormální. And we might even go so far as to say that it's immoral. A můžeme jít dokonce až tak daleko, že to nazveme nemorální. But where we don't agree is why. Ale to, na čem se pravděpodobně neshodneme, je proč. And so what I want to do tonight is this. A to, co bych tedy chtěl dělat dnes večer, je toto. I want to walk through 4 fundamental questions. Chtěl bych projít 4 takové základní otázky. And I want to answer them. A chtěl bych je odpovědět. From 2 viewpoints. A chtěl bych je odpovědět ze 2 pohledů. We're going to answer the questions, first of all, from an atheistic viewpoint. Ty otázky odpovíme nejprve z toho ateistického pohledu. And then we're going to answer them from a biblically Christian viewpoint. A posléze z toho biblického, křesťanského pohledu. Now, a caveat, a side note. Jo, taková poznámka bokem. I realize I'm extremely biased. Okay? Uvědomuji si, že mám silné předsudky. I understand that as a believer, as a pastor, I'm biased. I understand. A rozumím tomu, že jako věřící, jako pastor, tak mám v tomhle ohledu předsudky nebo určité jasně směřované názory. And my goal this evening really is not to try to make, an attempt to make atheism look totally stupid and make Christianity look so amazing. That's not my goal. Ale mým cílem není učinit ateismus jako naprosto hloupý a křesťanství jako jediné správné. But I want to present a different view. Ale chtěl bych vám ukázat 2 rozdílné pohledy. You guys remember Tom's culture talk this morning about suburbia. Jo, pamatujete si Tomův culture talk o těch předměstích dnes ráno? That's what I grew up in. Tam jsem vyrostl. Right? Just no farms, no stores, just houses and houses and houses. Jo, žádná farma, žádný obchody, dům vedle domu. I never asked why it was like that. A já jsem se nikdy neptal, proč to takhle je. That's just how it was. Prostě takhle to bylo. And then I moved here. A pak jsem se přestěhoval sem. And I lived in a city, or I lived in a village. A žil jsem ve městě, žil jsem ve vesnici. And I saw the common sense of having a store in your village. A viděl jsem něco naprosto přirozeného, že ve vesnici je obchod. And I started getting used to the way life is in Czech. A postupně jsem si zvykal tomu, jak život probíhá v Čechách. Now I look on America and I think, what are they? I don't understand them. A teď se dívám zpátky na Ameriku a říkám si, že tomu vlastně nerozumím. Now, what if it's similar to your philosophy here? A co když je ale tohle podobné vaší filozofii? If all you've only heard your whole life is an atheistic worldview, an atheistic philosophy, or a godless philosophy, co když vlastně to, co slyšíte celý život, ateistickou, vlastně bezbožnou filozofii, another viewpoint is going to sound maybe weird. Tak když toto slyšíte celý život, tak jakýkoliv jiný pohled vám bude logicky připadat divný. Or it could be very uncomfortable. A nebo velmi nepříjemný. So I just want to walk through this evening, 4 questions, and we're going to answer them. I'm going to answer them, and maybe with your help,
from an atheistic perspective and then from biblical Christianity. A proto bych chtěl právě ty otázky odpovědět z těch dvou pohledů. Toho jakoby toho ateistického, i třeba s vaší pomocí, a toho biblicky křesťanského. All right, so you guys can start your timers. We've got 3 hours. Takže posaďte se pohodlně, máme 3 hodiny před sebou. Question number 1. Otázka číslo 1. All right, next one. Yep, next one. There you go. Tady ji máme. So, where did all this come from? Tak, odkud toto všechno vzešlo? All right. And by everything, I mean everything. Tedy tím všechno, myslím všechno. Where did the world come from? Tom talked about this. Odkud se svět zešel? Tom o tom mluvil druhý večer. So I ripped this off of Wikipedia. A já jsem si tohle okopíroval z Wikipedie. Right from the Czech Wikipedia, and then we translated it into English. Já jsem to vzal z české Wikipedie a pak zpátky přeložil do angličtiny. Right, so if you can read that, I don't know if you can read that in the back. A nevím, jestli to můžete číst zezadu, ale snad ano. For the sake of time, I'll just read it in Czech. Kde se to všechno zvalo? Nebo vzniklo? No. Teorie velkého třesku je fyzikální teorie, která předpokládá, že vesmír měl na počátku extrémně vysokou hustotu a teplotu a od té doby dochází k jeho neustálému rozpínání. Původně posměšné označení velký třesk, anglický Big Bang, označuje počátek tohoto rozpínání a zjednodušeně ho připodobňuje k explozi. Dnes se jedná o všeobecně přijímanou kosmologickou teorii o vzniku a vývoji vesmíru a protiklad k opuštěným teoriím stacionárního vesmíru. Okay. So, rather detailed. Takže docela detailní teorie. What's missing? Popis, ale co tam chybí? What's missing from this explanation of the existence of everything? Co chybí v tom vysvětlení? Tamhle se Štěpán hlásil. Okay. Absolutely. Where the matter came from. Yeah, where did the materials of the Big Bang come from? Again, Tom touched on this. Tom se toho dotkl. When my kids would come home from school, this is what we talked about. A když moje děti se vracely ze školy, tak o tom to hovořili. Because there's just an assumption these materials already were there. Že vlastně tam je určitý předpoklad, že ty materiály, ta hmota tam byla na počátku. Look at some other questions related to this. Podívejme se na další otázky k tomu vztažené. Where did these materials for the Big Bang come from? How did these materials come into contact? How long did this process take? When or where did it happen and what caused it? A ty otázky jsou velmi, velmi důležité. Jo? Nejenom kde se vzaly ty otázky, ale jak došlo k jejich kontaktu, jak dlouho to trvalo, kdy k tomu došlo a co to způsobilo. So real quick. Velmi rychle. What is the atheistic answer for these things? Co je tou pozičně ateistickou odpovědí na tyto otázky? We heard again from Tom. Slyšeli jsme od Toma. In reality, we don't know. Ale ve skutečnosti nevíme. Maybe aliens. Možná, jak jsme slyšeli, mimozemšťané. Okay. Or alternate universes. Nebo ty alternativní vesmíry. But those are untestable hypotheses. Ale jak Tom říkal, to jsou neověřitelné hypotézy. Right. Now, I'm going to take you real quickly to the next slide. Takže skočíme na další slide. All right, Herbert Spencer. I forgot his picture. Looked like my uncle. He was one of the first enthusiastic defenders of Charles Darwin's theory of evolution. Takže tenhle ten muž, Herbert Spencer, tak byl jedním z nadšených obhájců Darwinovy teorie o vývoji druhů. And he coined the phrase survival of the fittest. A on je pravděpodobně přímo autorem toho výroku, nebo minimálně ho nějak silně propagoval, přežití těch nejsilnějších. And Spencer came up with what he calls
5 ultimate scientific ideas. A tenhle ten muž přišel s 5 ultimátními vědeckými ideami nebo představami Or categories. nebo kategoriemi, Right? And that everything that exists in the universe že všechno, co existuje ve vesmíru, relates to these categories se vztahuje k jedné z těchto kategorií and is subject to scientific investigation. a je předmětem vědeckého zkoumání. Now, what are these categories? You got them right there. Tak co jsou ty kategorie? Time, force, action, space, and matter. Takže ty kategorie, jak čteme, je čas, síla, akce, prostor a hmota. Now, he says again, these are the categories that we can use to study the universe. A tyhle kategorie se používají při studiu vesmíru. Now, atheism, let's say we're not satisfied with its answer, we don't know. Ale opět mnoho věcí z toho nevíme. Now, what does biblical Christianity teach? Ale co tedy učí ta pozice biblického křesťanství? So you know the answer is going to be in the Bible. Tak víte, že ta odpověď bude v Bibli, But where would you expect it to be in the Bible? ale kde byste ji v Bibli očekávali? Maybe you would expect it to be in the middle, towards the end, Možná maybe in the někdo- first few books. Možná někdo uprostřed, možná někdo na konci, možná někdo někde v prvních knihách Bible. We're going to read a verse that was written thousands of years ago A přečteme verš, který byl napsán tisíce let zpátky by a man who had no comprehension of our modern scientific categories. mužem, který neměl vůbec žádnou představu o moderních vědeckých kategoriích, And this is what he wrote. ale tady je to, co napsal. You know it very well. In the beginning, God created the heavens and the earth. Na počátku Bůh stvořil nebe a zemi. It's okay. I actually divided it already up for us. We're moving quickly. Tak trošku, aby jsme to i urychlili, ten slide tam není. All right. Think about our categories again. Think about our questions. Go back real quick. Jo, ještě trošku zpátky, ano. Where do the materials for the Big Bang come from? How do these materials come into contact? How long did it take? Where did it happen? What caused it? Jo, tady máme zhrnuté ještě jednou ty otázky, které jsou spojené s tou teorií velkého třesku. Well, let's go back to what the Bible says about the beginning of creation. A pojďme zpátky k tomu, o tom, co Bible říká o počátku. Every single one of Spencer's categories is somehow in the very first verse of the Bible. A můžeme vidět překvapivou věc, že každá z těch Spencerových kategorií je určitým způsobem vyjádřena v tom prvním biblickém verši. In the beginning, time. Takže na počátku máme čas, We need force. We have God. potřebujeme nějakou sílu, nějakou moc, máme Boha, For there to be something creation, we need action, that we have the word created. potřebujeme nějaký pohyb, to znamená, je tam to stvoření tedy, And we have both space and matter, the heavens and the earth. a máme prostor, nebesa a máme hmotu, zemi. Now, what is the point of this at this point? A co je tím cílem? What we see here is that the scriptures, the Bible gives us an explanation for everything that we see around us. A co tím chceme říci, je to, že Bible nám dává vysvětlení pro to, co vidíme kolem sebe. So what are the significant differences just at this point? Co jsou pak ty hlavní rozdíly? Significant differences. Big Bang has no explanation. The Bible explains how we got here. Teorie velkého třesku nemá vysvětlení svého počátku, ale Bible dává vysvětlení toho, odkud jsme vzešli. The Big Bang would be an accident, but this says that there's what? A v té teorii velkého třesku se hovoří o nějaké nehodě, nebo je tam ten předpoklad, ale co je v tomhle případě tou hybnou silou? There's intent. Je zde záměr. Big Bang has no purpose, but with creation there is purpose. Velký třesk neměl žádný důvod, žádný účel, ale zde ho máme. The Big Bang means that there's no one at the helm, no one running the show, no one in charge. Creation means that it all belongs to God and He's in control of it all. A v tom velkém třesku není žádný důvod, žádný účel, cíl nic. So, what does this lead us with?
What does this leave us with? Ale a s čím nás to tedy ponechává? Atheism, it doesn't give any answers to why we're here. Že totiž ateismus nám vlastně nedává žádnou odpověď o tom, proč jsme tady. Christianity gives. I just read you one single verse. That's all we read at this point. But I give you one single verse with profound answers from where we came from. Ale křesťanství dává a já si dovolím jeden jediný verš o tom, co nám Bible říká, odkud jsme vzešli. Let's go to our next question. Otherwise we will be here for 3 hours. Okay. A pojďme na další otázku. Who are we? Kdo jsme? Okay. So, I'm just going to ask you guys. Chtěl bych se vás zeptat. I'm at your summer camp. Jo, jste na letním táboře. Who is man? Kdo je člověk? According to what you heard in school, according to what you grew up hearing, or maybe what you were taught, who is man? What is a man? Podle toho, co jste slyšeli, co vás učili ve škole, co je člověk? An ape? Okay. An accident? Nějaká náhoda? Okay. Jako pytel nějakých molekul? Yeah, it's my favorite. Ren and Stimpy used to say, a bloated bag of protoplasm. Pytel protoplazmy je obecná, taková oblíbená definice. But I mean, I ask sincerely, like, what is a person? What are you? Jo, ale ptám se zcela upřímně. Jo? Co je člověk? Co je osoba? Kým jste? Kdo jste? I mean, in reality, the result of an atheistic worldview, you're nothing. Protože v důsledku toho ateistického pohledu nejste nic. You have no purpose. Opět nemáte žádný účel. There's literally, it's not a bad thing or a good thing. It's just simply you don't have any purpose. Your existence is here purely by incredible chance, and your life, your existence is really utterly meaningless and worthless. Jo, podle té ateistické teorie nemáte žádný účel, váš život je jenom výsledkem nějaké extrémní náhody a nemáte žádnou hodnotu, žádný význam. Now the Bible says that the same God who's created all things, he made man. Ale Bible nám říká, že ten stejný Bůh, který stvořil vesmír, stvořil i člověka. And the Bible says that he made man and he made you and me in his image. A Bible nám říká, že stvořil člověka, stvořil tebe, stvořil i mě ve svém nebo ke svému obrazu. Now it means a lot of things. Což znamená velké množství věcí. But I want to focus on this. Ale chtěl bych se zaměřit aspoň na toto. It means that you have great value. To znamená, že máte obrovskou hodnotu. It means that your life is incredibly important. Že totiž váš život je neskutečně vzácný a hodnotný. Which is why when you see a young lady standing on a bridge in Kladno, ready to jump off, what do? Což je přesně to, proč když vidíte mladou ženu, která stojí na mostě, připravená skočit dolů. I'm not going to scream because I have the mic on, but you yell, no. Co uděláte? Budete řvát ne. And you grab her. A pokusíte se jí zachytit. And you pull her over the rails. Stáhnout jí zpátky za to zábradlí. And you begin to explain to her why her life has purpose. A začnete jí vysvětlovat, proč život má smysl. I know a girl that used to come to our camps. Znám jednu dívku, která chodila na naše kempy. Her dad told her she was fat. Její otec jí říkal, že je tlustá, that she was ugly, ošklivá that she had no meaning.
A že nemá žádný význam, And one žádný day, smysl. she went up to the top of her Pentelock and she jumped off. A jednoho dne ona vylezla na střechu paneláku a skočila dolů. Why is that terrible? Proč každému tohle přijde hrozné? Because she believed a lie. Protože věřila lži. Because her life was amazing, it was purposeful, it was valuable. Protože její život byl úžasný, měl smysl, měl hodnotu. But you believe that. I know you believe that intrinsically. A já vím a věřím, že tomuto věříte od základu. But I'm asking you, as an atheist, what can you give to this person? This lady, she wants to jump off, and you say, no, your life has value. And she says, how? How is that possible? How can my life have any value? We're from dust, we're nothing. There's nobody running this. Our lives are big accidents. How can you tell me my life has value? Look at my life. Look at the way my parents treat me. Look at the way this world is. What do you say? Ale co řeknete dívce, která chce takhle skočit z mostu nebo z paneláku? Jak jí vysvětlíte, že její život má skutečně cenu? Co jí nabídnete, když v podstatě jí můžete tvrdit jen, že je hromadou nějakých molekul nebo něčeho podobného? But the Bible, it speaks to the core of man. Ale Bible hovoří přímo do jádra, do srdce And it člověka. says, David says in Psalm 8 that God has made us a little lower than the angels. David napsal v Žalmu 8, že Bůh nás stvořil mírně níž než anděli And he has crowned man with glory and majesty. a korunoval člověka slávou a důstojností. And he's made every single one of you. Každého z vás takto Bůh stvořil. And he's made every state and every country, and he's made every family. Každý stát, každou zemi, každou rodinu. And you know, just a side note, this is why for me personally, I think our camp is one of the most special camps. A to je důvod, proč si myslím, že minimálně ten kemp je mimořádný. Because a lot of summer camps, parents just send their kids away. Protože na mnoho těch letních táborů prostě rodiče pošlou své děti. But here we got entire families. Ale tady máme celé rodiny. And it's a huge joy for me to see entire families spending the week together. A je to pro mě velikou radostí, když můžeme takhle jako i celé rodiny trávit celý týden pohromadě. And to see believing dads or even unbelieving dads loving their families, loving their children, loving their wives. A vidíme zde věřící otce i nevěřící, jak se starají o své děti, jak jim prokazují lásku svým manželkám. And what I would just tak dále. say, real quickly, sum up this point, that's inconsistent. Ale abych zhrnul ten bod, tak to je zcela nekonzistentní. Because if you and your family and your friends are nothing, Protože pokud vy a vaše rodina a vaši přátelé nejste nic, there's no reason to love them. není důvod je milovat. There's no reason to be excited about their life or their existence. Není důvod být jakkoliv prostě vzrušen ohledně jejich životech, o jejich existenci. But biblical Christianity says your life is of great value because God has made you. Ale biblické křesťanství jasně říká, že váš život má smysl, protože jej Bůh stvořil. Third question. Třetí otázka. What has gone wrong with the world? Co se stalo Sorry, I'm špatného pushing through this. s tímto světem? Nebo co se pokazilo v tomto světě? Right? What happened to this world? Co se stalo s tímhletím světem? I'm assuming both of us agree, all of us agree that there are a lot of problems in the world. Předpokládám, že všichni souhlasíme s tím, že v tomhle světě je spousta problémů. But problems pose a problem for the atheistic worldview. Ale problémy představují problémy v tom ateistickém pohledu na svět. Because for there to be a problem, there has to be a purpose. Protože pokud je nějaký problém, tak musí být nějaký důvod. And for there to be a purpose, there has to be someone that has that purpose in A mind. opět, pokud je nějaký důvod, tak musí být někdo, kdo ten důvod uvedl. Right? If this is just a big accident and things just happened, there can't really be a problem with what's happening. A nelze jen tak říct, že jo, to je nějaká prostě náhoda, souhra okolností, bez jakéhokoliv účelu. The second problem is this. Ale ten druhý problém s tím spojený je tento. For there to be a problem, there has to be some sort of standard of evaluation.
Protože pokud je nějaký problém, tak musí být nějaký, řekněme, způsob vyhodnocení. By what standard do you determine that there is a problem? Protože, nebo jinými slovy, podle čeho rozhodnete, že to, či ono je nebo není problém. So, my question for my atheist friends Takže moje otázka pro vás, ateistické přátele, is always by what standard? je stále podle jakého měřítka, podle jakého standardu. So you might say, man, their marriage is bad. Můžete říct, wow, jejich manželství je katastrofa. And my question is just simple, by what standard? Ale moje otázka je jednoduchá. A podle čeho tak soudíte? Podle jakého měřítka? You might say, well, the guy cheats on his wife. Můžete říct, jo, ten muž podvádí svou ženu. And I would say, well, according to your worldview, why is that bad? A já se můžu zeptat, ale podle vašeho ateistického pohledu, co je na tom vlastně špatně? And you might say, well, he's married. Ale vždyť je přece ženatý. And he made a promise. A učinil nějaký slib. And I would say, but isn't it normal to break those things here? A řeknu, no ale není normální ty takové sliby porušit. And as I asked the first night, I would also ask, why get married in the first place? Jo, proč, a stejně tak se můžete zeptat, proč vlastně je manželství jako na prvním místě? Now, I agree with you, those things are bad. A já s vámi souhlasím, že ten příklad, který jsem uvedl, je špatný. But biblical Christianity has a standard by which to evaluate all things in this world. Ale opět biblické křesťanství nám dává to měřítko, ten standard, skrze který můžeme posoudit cokoliv v tomhletom světě. So when someone says that their marriage is bad, a tak tedy, když někdo řekne, že jejich manželství je špatné, we can evaluate it based upon what the Bible says. Tak můžeme to manželství hodnotit podle toho, co Bible nám říká. Now all of us know this. Všichni z vás to znáte, because we have a conscience. Stephen talked about this. Protože máme svědomí, o kterém hovořil Steven. We all have these moral standards within us. My nakonec máme všechny tyto morální standardy v nás. Because we're all made by God. A to proto, že jsme byli stvořeni Bohem. But if you're an atheist, you're working against this presupposition. Ale jako ateisté pracujete proti těmhletěm předpokladům. And there's going to be a big problem when something like gender dysphoria enters the country. A potom bude vlastně velký problém v momentě, kdy věc, jako byla ta na začátku zmíněná genderová dysforia, nebo jakkoliv to převedeme, přeložíme, jak na to reagovat vlastně. So, answer right now in your mind. Pamatujte si svou odpověď v hlavě. If you think it's wrong for a 6-year-old boy to undergo an operation to become a girl, why is it wrong? Protože přemýšlejte, pokud je to problém pro 6letého chlapce, nebo pokud je to špatně, řeknu rovnou, pro 6letého chlapce, aby se nechal změnit na ženu, tak podle čeho? Proč je to špatně? Now you might say the reason is biology. Můžete říct, že tím důvodem je biologie. But then I would ask this. Ale pak se musím zeptat, how do you know that man's not still evolving? Jak víte, že se člověk třeba nevyvíjí? Right? Who are you to stop the natural progress of evolution? Co když je to nějaký přirozený vývoj evoluce? See, biology is not a standard. Že třeba biologie není standard. It's just an observation. A je to jenom nějaké pozorování. How things mechanically function. Jak věci mechanicky fungují. But when you guys and us, we don't like this, it's not because of biology only. Ale když se nad tím zamyslíte, tak to, proč se nám to nelíbí, to skutečně není jenom na základě nějaké biologie. It's a moral response. Ale je to vlastně morální reakce. In fact, all of us know it's wrong. Všichni víme, že to je špatně. All of us know that what my country is pushing and what the EU is pushing and what is slowly creeping into this country here, all of us know they're lying. Všichni víme, že to, co se v mé zemi tlačí, to, co se tlačí z Evropské unie, takže to jsou lži. But here's the problem for the atheist. Ale zde je stále ten problém pro ateisty. You have no standard or no basis to stand on. Nemáte standard, nemáte základ, na kterém byste stáli. So this is coming. Toto přichází. And it's going to roll over Europe.
a projede to Evropou, It's going to roll over this country, projede to i touto zemí and it's going to throw society up into upheaval. a tu společnost to zničí, poškodí. And maybe you think there's nothing we can do. A možná si myslíte, že vlastně není nic, co můžeme udělat. There's a sense where that's true. A v určitém ohledu to je pravda. Because if we're going to fix something, Protože pokud chceme něco napravit, we have to know what the real problem is. tak musíme chápat, co je tím skutečným problémem. What can we do to correct what we see around us? Že máme čtvrtou otázku, co můžeme udělat, abychom napravili ty věci kolem nás. How does atheism fix broken marriages? Jak ateismus napravuje rozbité manželství? How does it give hope to the young girl who's going to jump off the top floor? Jak ateismus dává naději mladé dívce, která chce skočit ze střechy? How do you explain to a young boy that he's a boy and that to say otherwise is not good? A jak vysvětlíte malému chlapci, že je skutečně chlapec a myslet si něco jiného je špatné, hloupost? Let me say this lovingly, and I want to say this from my perspective, my worldview. Dovolte mi toto říct v lásce a z toho mého pohledu. Atheism cannot fix the problem Ateismus nedokáže napravit problém, because it is the problem. protože I'm sorry. Because it is the problem. Protože to je problém. Right? Atheism's entire foundation rejects the God who made them. Protože ateismus ve svém základě odmítá Boha, který každého stvořil, všechno stvořil. And the Bible actually says that what we see happening in our world right now A Bible nám říká, že to, co sledujeme ve světě kolem nás, is a result of rejecting the God who made us. je výsledkem toho, že jsme Boha odmítli. So I would just go to what Alex preached last evening. A já bych se tím i vrátil k tomu, co Alex kázal včera večer. God himself, in his grace, has made a way for what's been defiled and ruined to be fixed and restored. Bůh totiž připravil cestu k nápravě toho, co bylo pošpiněné a zničené. Colossians 1 tells us that man has been alienated and he is hostile in his mind towards God. Koloským 1 nám říká, že člověk byl nepřátelský ve své mysli vůči Bohu, nebo je nepřátelský. And that he is engaged in hostile deeds against the God who made him and sustains him. Jo, že je součástí té vzpoury, nebo možná spíš zde bych to měl asi přečíst, že kdysi byli odcizeni a myslí nepřátelští ve zlých skutcích. In verse 22, A v tom 22. verši nyní smířil ve svém těle skrze svou smrt, aby vás před sebou postavil svaté, bez poskvrny a bez úhony. the God through his own son has made a way to reconcile sinners to himself. Bůh skrze svého syna připravil cestu, aby nás usmířil se sebou samým. I know Alex called last night for people to believe this. A vím, že Alex volal nás k tomu, abychom tomu uvěřili. Let me just end with a request. A dovolte mi, abych toto zakončil určitou prosbou. You've been willing to come to camp. Vy jste, řekněme, svobodně přišli na tenhle kemp. Would you be willing to read the Bible? Byli byste ochotni svobodně přečíst si Bibli? Maybe it's I'm asking you for a favor. Nežádám vás o laskavost. Yeah, maybe I ask you for a favor. Pardon, možná žádám vás tímto o laskavost. But I think it's also something that I think could bring great benefit to your own life and to your own thinking. Ale současně vám vlastně tím nabízím velký benefit pro vás samotné a váš život. It's the same book that changed your country. It's the same book that revolutionized Jan Hus's life and your country. Ta stejná kniha, která mnohokrát v historii proměnila tuto zemi, ta stejná kniha, která učinila z Jana Husa rebela.
and has all the answers to all of life's most significant questions. Ta stejná kniha, která má všechny odpovědi na ty nejdůležitější otázky našich So we have životů. some Bibles in the back. Tam máme vzadu nějaké Bible. If you're open and willing, we will give you one. Pokud jste otevření a máte tu touhu, rádi vám jednu dáme. And if you're really willing, then I'll even come to your house. I'm sorry. If you're really willing, I'll even come to your house and study with you. Jo, a pokud máte skutečně touhu, tak i klidně přijdeme k vám domů a budeme ji s vámi studovat. All right. Tak.